John Creasy. Nehoda inspektora Westa. Kapitola první. První zločin. Od prvního zločinu už uplynuly 4 roky a od druhého 6 měsíců. Ale vzniklo podezření, že jde o zločin. Zločin v tom pravém smyslu slova. Ten výraz sice několikrát použili, když objevili mrtvolu a později při soudním vyšetřování. Ale nikdo neměl na mysli jeho skutečný význam. Když se řeklo, je to zločin, znamenalo to jen, je to strašná ostuda. Vrchní inspektor Roger West ze Scotland Yardu, který později celý případ vyšetřoval, četl o druhém zločinu v Evening Globe, jediných větších novinách, které o tom něco podrobnějšího napsali. West článek jen tak přelétl jako zprávičku o obyčejné dopravní nehodě. A když mu manželka řekla, prosím tě, polož konečně ty noviny a pojď večeřet, poslechl a už o té věci nepřemýšlel. Aspoň ne tehdy. Ke druhému zločinu došlo ten samý den před odpolednem. Eunice Marsdenová bojovala mezi přáním dostat se co nejrychleji autobusem na novoroční výprodej na Oxford Street a povinností zavést malou Meg do školky. Nakonec se raději rozhodla pro tu druhou možnost, i když věděla, že jí tak uniknou nejvýhodnější nákupy. Ale v tom se objevila paní Brejová. Paní Brejová ještě nepracovala v domě u Marsdenových příliš dlouho, ale Eunice si už říkala, že konečně získala poklad. Po špatných zkušenostech s uklízečkami, které moc mluvili a málo dělali, se už ani neodvážila manželovi přiznat, že konečně našla tu pravou. To, že dnes přišla paní Brejová už o 8:30, i když obvykle nastupovala do práce až v 9, utvrdilo Eunice Marsdenovou v přesvědčení, že v paní Brejové má výjimečnou pomocnici. Služebná vešla bránou do zahrady nevelkého domu, který stál osamoceně nedaleko Kingston-on-Thames. Paní Brejová byla malá, dost zavalitá, asi 50letá žena. Měla na sobě šedivý plášť, šedý plstěný klobouk a kolem krku pevně ovinutou vlněnou šálu, protože byla velká zima. Oči slezly ve větru, když se rázným krokem blížila po mozaikovitě dlážděném chodníku k domovním dveřím. Meg, takový malý lidský radar, ji už zahlédla a hnala se ze svého pokojíčku dolů po schodech. Paní Brejová, volala. Jde paní Brejová. Brejová, opravila ji Eunice. Je tam R. Brejová. Už je tady, oznámila Meg vzrušeně. Můžu otevřít, mami? Meg sotva dosáhla na kliku. Měla dlouhé tmavé vlasy, které se jí stále zaplétaly. Bledé, hubené ručky a bledé, hubenoučké nožky. Svým chováním ale prozrazovala, že má už smysl pro určitou disciplínu, protože čekala, dokud nedostane svolení, že smí dveře otevřít. Kroky paní Brejové se už zřetelně ozývaly na schůdkách před vchodem. Ano, otevři. Usmála se Eunice. Meg se natáhla, stiskla rty a nataženým ukazováčkem odtlačila závoru. Zacinkal zvonek. Meg se musela vypnout, až bolestí zasténala, ale matka jí nepomohla. Znovu se ozval zvonek, ale to už závora vyklouzla a dveře se otevřely. Pozor, paní Brejová, netlačte, zavolala Eunice. Aha, to je Meg, řekla paní Brejová, když se dveře víc pootevřely. Přívětivě se dolů na děvčátko usmála. Nikdy se s Meg nemazlila. Děkuji, Meg. Tak co, jak se máš? Meg se dala do štěbetání. To je skvělé, že jsi přišla tak brzy, přerušila dcerku Eunice. Hned si vezmu kabát a zajedu prvním autobusem na West End, jestli budete tak laskavá a zavedete Meg do školy. Ale jistě, prohlásila paní Brejová. Vždyť proto jsem přišla dřív. Včera jste mluvila o tom, že byste si ráda koupila nový kabát a něco pro Meg. Eunice to včera neřekla jako narážku, že by paní Brejová měla přijít jinak než obvykle, ale teď už na tom nezáleželo.
Paní Brejová se usmála svým zdrženlivým, sotva s pozorovatelným úsměvem a vešla do kuchyně. Meg šla za ní. Younes zatím vyběhla nahoru a už přemýšlela, co si vezme na sebe. Za necelých 10 minut byla zpátky dole ve 3 roky staré tweedové sukni a v malém černém kloboučku. Naschledanou, Meg. Naschledanou, mami. Meg, která vypadala, že pořád někam spěchá, přiběhla k matce a políbila ji. A buď hodná. Ano, mami. Naschledanou, paní Brejová. A děkuju. Nemusíte spěchat, paní Marsdenová. Ve 1:45 půjdu do školky a dovedu Meg domů. Výborně, usmála se Younes skoro zářivě. Paní Brejová se tvářila trochu upjatě, téměř odměřeně, jako by nebyla zvyklá usmívat se. Younes spěchala na hlavní ulici, kde byla autobusová zastávka, a cestou myslela víc na služebnou než na Meg. Bylo jasné, že paní Brejová neměla lehký život a prožila hodně trápení. Mluvila ale o sobě jen málo a Younes vlastně věděla jen to, že stará dáma, u které paní Brejová dlouhé roky pracovala, nedávno zemřela a zanechala jí 1000 liber a nezávislost. Ale nevydržela jsem dlouho lenošit, vyprávěla paní Marsdenová. Vždycky jsem ráda pracovala. A děti vás neotravují? Bude to příjemná změna, odpověděla paní Brejová. Není dobré, když člověk tráví příliš mnoho času se starými lidmi. Poznala jsem to na vlastní kůži. Na tom něco bylo. U Marsdenových se většinou stýkala jen Meg. Oba chlapci, 11letý a 14letý, přijížděli domů jen na neděli a přes týden byli v internátní škole. Už uplynuly 3 týdny a ani chlapci, ani paní Brejová navenek nedávali znát žádné zvláštní nadšení, ale zřejmě se celkem dobře snášeli. Běžné domácí práce teď často končily dříve než předtím, a tak si Younes stihla po obědě i trochu zřímnout a večer byla opět čilá a svěží. Když to tak půjde dál, zaslouží si paní Brejová skutečně označení poklad. Younes seděla v předspaném autobuse. Nebyla jediná hospodyňka, která doufala ve výhodný nákup. A uprostřed myšlenek na služebnou si kousek před Oxford Street uvědomila, že odešla od Meg bez sebemenších starostí. Jindy vždy opouštěla s obavami, že se děvčátko vytrhne své opatrovnice a vběhne do jízdní dráhy. U 5letého dítěte se nedalo očekávat příliš mnoho smyslu pro dodržování dopravních pravidel. Ale v doprovodu paní Brejové se jí nic nestane, řekla si Younes. Té neuteče. Před otevřeným vchodem do obchodního domu Harridges čekaly dlouhé řady zákazníků. Bylo tedy nutné připravit se na pořádnou tlačenici. Ale když se jí podaří nějaký výhodný příležitostný nákup, bude to stát za tu námahu. Málem mi vystrčeli z autobusu. Lokty ven a hlavu dolů. Řekla si s úsměvem a hned na to ji už prout lidí unášel dál. Bylo 9:20. Doba, kdy se měla Meg vydat s paní Brejovou do školky, vzdálené od domu jen tak 10 minut chůze. Nechci mít vlasy svázané dozadu, prohlásila Meg rozhodně. Chci mít mašličku vpředu. Vážně? Ano, odpověděla Meg. A když pak viděla, jak v šedivých očích paní Brejové zablesklo, rychle dodala. Prosím, paní Brejová. Máš moc vlasů na to, aby se ti dali svázat vepředu, namítla paní Brejová rozvážně. Máma ti to už určitě kolikrát říkala. Zkusíme to na stranu a uvidíme, jak ti to bude slušet. Rychle a obratně jí uvázala růžovou stužku a nezdržovala se upravováním mašličky. Potom si oblékla plášť a za chvilku už obě vyšly na ulici. Držely se za ruce a Meg co chvíli hopkavě popoběhla, aby udržela krok s paní Brejovou. Když došly k hlavní cestě, proběhla kolem nich bílá kočka. Ach,
Meg se pokusila vytrhnout. Jestli tady ta kočka bude, až půjdeme domů, uvidíš, že se od tebe nechá pohladit, slibovala paní Brejová. Teď na to není čas. Meg se nedůvěřivě podívala na svou průvodkyni, ale neodporovala. Kočka zmizela za živým plotem. Dva autobusy a dodávka se přehnali po ulici, když procházeli kolem osobního auta, zaparkovaného na okraji chodníku. Byl to černý vůz všedního typu a velikosti, na kterém nebylo nic zajímavého. Muž za volantem na sobě měl tmavošedý oblek, šálu a měkký plstěný klobouk. Zdálo se, že čte noviny. O 200 metrů dál byl přechod pro chodce. Školka byla v boční ulici na druhé straně. Dvě maminky s dětmi právě přešly na druhou stranu, ale když se paní Brejová a Smek blížili k vyznačenému přechodu, nebyl na blízku ani jediný chodec. Motor parkujícího auta pronikavě zavřeštěl do ranního chladu, ale paní Brejová tomu nevěnovala pozornost, dokonce se ani neohlédla. To už došli k přechodu. O kus dál bylo vidět nějakého cyklistu a v dálce uháněl autobus se řvoucím motorem. Paní Brejová držela dítě pevně za ruku a čekala, až auto přejede. Ale řidič zřejmě nepospíchal, protože přibrzdil a dal jim znamení, aby přešli. Předek auta byl od nich vzdálený jen pár metrů. Teď mě drž pevně za ruku a pospíchej, řekla paní Brejová skoro přísně. Neskákej a nehopkej. Letmo se podívala i druhým směrem, aby se ujistila, že je cesta volná a vešla na přechod. Najednou zaslechla řvát motor a vyděšeně obrátila hlavu. Auto se hnalo přímo na ni a motor hučel na nízký převod. Spatřila blízkající se řidičovi oči a jeho široko otevřená ústa a pochopila, že jej chce zabít. Neměla čas na záchranu. Vytrhla ruku z dlaně děvčátka a prudce ho bouchla dozad. Tak silně, že dítě vyletělo ven z dráhy blížícího se auta. A pak vůz paní Brejovou srazil. Dítě leželo bez dechu na zemi a v zápětí divoce vykřiklo bolestí a strachem. Cyklista, kterému auto překáželo v rozhledu, viděl jen křičící dítě. V tom motor znovu zařval a auto uhánělo pryč. Až teď cyklista zahlédl nehybně ležící ženu. Smrt nastala bez pochyby okamžitě, prohlásil policejní lékař, který se dostal na místo nehody už za 5 minut. Kolo jí rozmačkalo lebku. Ano, můžete ji odnést. A co s dítětem? Eunice Marsdenová si v duchu blahopřála, protože její cesta na Oxford Street byla mnohem úspěšnější, než doufala. Nesla si kostým, který měl cenu dobrých 20 guineí, ale jistě stál jen 10. Už jen proto se jí cesta na výprodej vyplatila. A potom ještě šaty pro Meg. Zahnula na Sheldrake Street a spatřila před jejich domem auto ředitelky školy. Dcerku ale neviděla. Náhle dostala strach. Meg. Zapomněla na únavu a dala se do běhu. Co to znamená? Kde je paní Brejová? V tu chvíli vystoupila Meg z auta. Na bradě a nose měla náplast. Meg, vykřikla. Meg, co se stalo? Potom se zastavila a zmlkla. Nikdy nezapomene na výraz v jejich očích ani na zvuk jejího hlasu, když jí řekla holou pravdu. Paní Brejová je mrtvá, mami. Nějaký pán přejel autem. Ředitelka školky přiběhla k Eunice. Je to zločin, začala. Měli by ho pověsit. Takového... Soudce později skutečně potvrdil, že to byl zločin. Odložil soudní přelíčení, aby policii umožnil dál pátrat po autě a jeho řidičovi. Ale veškeré pátrání bylo bezvýsledné. Jediným svědkem byl cyklista, který všechno pozoroval zezadu. Ale mohl říct jen to, že motor najednou silně zahřměl.
Poznávací značku auta nerozeznal, protože mu od větru slzely oči. Takovou svědeckou výpovědí se toho moc nezískalo. Policie spis odložila mezi nevyřízené. Pro Criminal Investigation Department, oddělení kriminální služby, jsou nejhorší takové případy, kdy řidič po smrtelné nehodě ujede. Ale tento případ nevzbudil na veřejnosti žádnou pozornost. Kromě několika stručných zpráv na něj noviny zapomněly. Paní Brejová byla příliš bezvýznamná osůbka, než aby její smrt způsobila rozruch. Na celé věci ale bylo divné to, jak málo faktů se o paní Brejové podařilo zjistit. Bydlela v nějakém pokoji v Patný. Starala se o 12 roků starší paní a zdědila po ní nějaké peníze. Zřejmě ani nestálo za to zjišťovat kolik. A zanechala po sobě bezmála 7000 liber. Závějce nenašla a nikdo neuplatňoval na dědictví nárok. Měsíc po měsíci se celý případ opět přetřásal. Na metropolitní policii i na Scotland Yardu. Také Roger West prostudoval celý spis, jak to už ostatně dělal ze zásady. Nenašel ale o paní Brejové nic nového. Nic neprozrazovalo, jestli řidič prostě jen ztratil hlavu, když ji srazil, nebo zda ji přejel úmyslně. Ta druhá možnost byla tak nepravděpodobná, že ji nikdo ani nevyslovil. West ale přece jen objevil něco, co ho zaujalo. 4 roky před svou smrtí svědčila paní Brejová v podobném případě. Mladá žena tehdy zahynula při dopravní nehodě. To byl skutečně jediný vzrušující moment v jednotvárném, i když užitečném životě paní Brejové. Jaká to byla ironie, že se teď sama stala obětí dopravní nehody. Roger West považoval důkladnost za jednu z hlavních vlastností, nepostradatelných pro policejního úředníka. A jen proto požádal superintendanta z obvodu, kde k nehodě došlo, aby mu sdělil podrobnosti. Docela jasný případ, hlásili mu hned po poledni. Mladá žena vystoupila z autobusu a bez rozhlédnutí vstoupila do jízdní dráhy. Mohla si za to sama. Potvrdilo to několik svědků. Paní Brejová stála hned za ní, proto byla jako svědkyně tak spolehlivá. Nejhorší bylo, že než ta žena zemřela, i když utrpěla vážná zranění, umřela až po roce. Nedá se pochybovat o tom, že její smrt byla přímým důsledkem nehody. Roger si mohl snadno zjistit i další podrobnosti, jako je jméno řidiče a ostatních svědků, ale zdálo se mu to docela zbytečné. Paní Brejová byla aspoň na místě mrtvá. Při těchto tragických nehodách bylo nejhorší to, že oběti často dlouho trpěly. Jaké to bylo auto? Zeptal se ještě Roger. Jaguar. Ten řidič jel podle svědeckých výpovědí na nejvýš 25 nebo 30. Nedalo se mu vůbec nic vyčítat. Tak tedy obyčejná nehoda, pomyslel si Roger. Poděkoval kolegovi a položil sluchátko telefonu. Dopravní nehody patří už k rizikům života jako dětská obrna, rakovina a válka. Ty informace vyloučily i absurdní myšlenku, že by mohlo jít o stejné auto. Paní Brejovou zabil vůz, který mohl mít tak 10 až 20 koňských sil, určitě ne víc. Svědek důrazně prohlásil, že to byl běžný typ auta. Bez pochyby malý, na nejvýš prý střední velikosti. Nikdo by ho nemohl zaměnit s Jaguárem. Chudák paní Brejová měla se svými 7000 liber a pohodlnou službou u Marsdenových opravdu smůlu. Na jejím předchozím místě u staré paní ji asi dobře platili, nebo už předtím zdědila po někom větší sumu. Možná také vyhrála v nějaké loterii. V tu chvíli ale jejím 7000 liber nikdo nepřikládal žádný zvláštní význam. Další zločin, pokud se dalo soudit, s žádnými nehodami nijak nesouvisel.
Kapitola 2. Druhý zločin. Rosemary Jacksonová Junés Marsdenovou neznala a měla s ní jen málo společného. Byla sice také vdaná, ale tak krátkou dobu, že si musela někdy přes den připomenout, že je to pravda. Bylo jí 23, měla světlé vlasy, pěkný vzhled a podle mínění příbuzných Charlesa Jacksona se ke svému manželovi moc nehodila. Ale oženil se s ní a příbuzní ji přijali. Museli přiznat alespoň to, že neměla sklony k rozhazování. A to bylo dobře, protože jestli měl Charles nějakou chybu, tak tu, že nerad pouštěl z ruky peníze. Mohl by si dovolit i lepší bydlení než ten maličký dvoupokojový byt, i když v jedné z nejelegantnějších čtvrtí Londýna. Byt byl ale velmi útulně zařízený. Rosemary oplývala netušenými vlohami. Mimo jiné měla vytříbený vkus pro výzdobu. Důkladně si prostudovala drahé časopisy a zařídila byt tak pěkně, že učaroval každému, kdo ho viděl. Drahoušku, řekla jí líbezně její jediná švagrová. Měla jsi studovat bytovou architekturu. To by pro tebe byla ta pravá životní dráha. Já vím, odpověděla jí sladce Rosemary. Byla bych se na to dala, kdybych už svoje životní povolání neměla. A ty ho máš, drahoušku? Jistě, drahá, manželství, řekla Rosemary neskutečně líbezně. Trefila do živého, protože švagrové bylo kolem 30 let a pořád ještě byla svobodná. Rosemary měla vůbec plno vlastností, o kterých neměli mnozí ani tušení. Kromě jiných předností měla velkou trpělivost. Toto bylo poprvé, co se po 18 měsících mlčenlivé zdrženlivosti zmohla na odvetu. Byla vdaná už půl roku, získala větší sebejistotu a byla přesvědčená, že se jí Charles před příbuznými vždy zastane. Charles Jackson byl o 15 let starší než jeho žena. Byl mladším společníkem v advokátní kanceláři Merridew, Barker, Kyle and Merridew s vyhlídkami na skvělou budoucnost. Nedávno působil jako tajemník vládní komise, která vyšetřovala závislost na omamných látkách ve Velké Británii. Komisi tvořili z části politici a z části lékaři se zástupci farmaceutického průmyslu. Zpráva, kterou Jackson vypracoval, byla vzorem stručného, ale výstižného referátu a udělala svému autorovi dobré jméno. Rosemary si v duchu říkala, že Charles měl být obhájcem. Byl to totiž skvělý řečník, dovedl se rychle uspořádat argumenty a měl zničující repliky. Často ho slyšela u soudu, kde se projednávaly menší přestupky a občanské spory a skoro vždy obhajoval někoho, kdo naléhavě potřeboval pomoc. Tu a tam se dokonce šeptal. Charles Jackson, advokát ztracených soudních sporů. Rosemary to všechno věděla. Rosemary byla úžasně, nekonečně, šíleně šťastná a věřila, že i Charles je šťastný. 2 měsíce po smrti paní Brayové, o které Rosemary letmo četla v Evening Globe, skončila svoje drobné domácí práce dříve než jindy a tak se rozhodla jít na procházku. Bylo 11 hodin, příjemné zimní dopoledne bez mlhy, deště a sněhu, což je v Londýně zvláštností. Jedno okno dlouhého, úzkého obývacího pokoje bylo obrácené do zahrady velkého domu, stojícího na náměstí hned za rohem. Slunce ozařovalo bezlisté větve dvou stříbrných bříz, takže kůra stromů vypadala, jako by někdo natřel světelkující barvou. Na čtvercovém trávníku byly 2 tmavozelené květinové záhonky. Rosemary si oblékla tulení kožich, protože věděla, že venku bude zima. A kromě toho, to byl i Charlesův hlavní svatební dar. Když si nasadila malý klobouček, olemovaný stejně tmavou kožešinou, usmála se na svůj obraz v zrcadle a na svoje veselé modré oči a pospíchala po schodech dolů k domovním dveřím. Hned pod bytem byla garáž a už na schodiště byl cítit zápach benzínu. Dole na schodech zaslechla Rosemary zvenku zvuk kroků.
Dveře byly z pevného dřeva a bez okénka, takže neměla ani tušení, kdo to je. Nic není tak nepříjemné, jako když před nosem otevřete dveře někomu, kdo se chystá zazvonit. A tak čekala. Nikdo nezazvonil. Záklopka schránky na dopisy se nadzdvihla a někdo dovnitř rychle zasunul dopis. Dva dopisy. Jak dopadly na dno, záklopka se sklapnutím zavřela. Z Austrálie zamumlala Rosemary, když si na jedné obálce prohlédla známku s namalovaným klokanem. Dopis byl adresován Charlesovi. To je určitě od jeho přítele Masterse. Charles bude mít radost. Potom si prohlédla druhou obálku. Adresa byla napsaná strojem. Dopis byl orazítkovaný v Londýně WI a adresovaný Rosemary. Málo kdy přišel tak úředně vyhlížející dopis. Většinou dostávala listy psané rukou. V malé předsíně byla tma a Rosemary toužila vidět zase slunce. A tak otevřela dveře a vyšla před dům. Dopisy pořád držela v ruce. Slunce jasně svítilo na její tvář, na dlaždice a na šoféra, leštícího na druhé straně ulice Rolls-Royce. Byl to muž ve středních letech, který na chvíli přestal pracovat, jen aby si s obdivem prohlédl. Stávalo se jí často, že se za ní muži ohlíželi. Dobrý den, pozdravila ho Rosemary a odměnou jí byl pohotový úsměv. Zastrčila dopis z Austrálie do kapsy. Charles věděl, jak ráda kapsy měla a pomalu se pustila ulicí. Skoro si blaženě předla jako kočka, vyhřívající se na sluníčku, když zamířila do parku a otevřela svůj dopis. Byl na obyčejném papíře, bez adrese odesilatele a bez podpisu a obsahoval jen jedinou větu. Váš muž je vám nevěrný. Rosemary se zastavila tak prudce, jako by vrazila do zdi. Dívala se upřeně na ten jediný řádek a snad doufala, že pod tím pohledem zmizí. Váš muž je vám nevěrný. Jak suravě to vpadlo do jejího života a inkoust byl tmavý a věta černá, jako by už věštila smutek. Nesmysl, vyrazila ze sebe. Zmačkala papír, ale dál ho držela v ruce a zrychlila krok. Ani si neuvědomovala, kam jde. Zpočátku ji ta otřesná zpráva rozrušila, ale potom v ní vzbudila zlost. Ještě pevněji zmáčkla dopis, jako by si přála, aby to byl krk člověka, který ho napsal. Hnusná lež, řekla si tlumeně a ještě víc zrychlila krok, až zmizela z ulice, kde bydlela. Šoféra její chování trochu zmátlo a zamyšleně pokračoval v práci. Napadlo ji přejít hlavní silnici, aby se dostala na zastávku, odkud odjížděl autobus do Hyde Parku. Ale ulici nepřešla. Strojem napsané obvinění se jí stále vznášelo před očima. Jistě, je to lež. Jak je hloupá, že jí dopis tak rozčílel. Vždyť je to hanebný nesmysl. Ale... Proč se někdo obtěžoval s napsáním takové zprávy? Kdo by si mohl přát, aby byla nešťastná? Nakonec přece jen přešla silnici a krátce před 12. hodinou vystoupila v parku. Bylo skoro jako na jaře, jenom na větvičkách se nezelenalo listí a větve stromů vypadaly na pozadí světlé oblohy jako pavučiny, spředené armádou obrovských pavouků. Slunce příjemně hřálo a Rosemary si rozepnula plášť. Několik lidí už sedělo na lavičkách, stovky se jich procházely a dopravní hluk sem doléhal jakoby z velké dálky. Rosemary šla bezmyšlenkovitě po trávníku a nedívala se, kam jde. Chtěla být sama. Znovu a znovu si kladla stejnou otázku. Proč by jí někdo posílal tak opovržení hodnou zprávu? Znovu se podívala na obálku. Ne, nešlo o omyl. Dopis byl adresovaný paní Jacksonové. Co jí řekne Charles? Rosemary začala přemýšlet. Dostala se do situace, o které často čteme,
ale která nás postaví před množství děsivých problémů, když vznikne v našem vlastním domově. Má o tom dopisu povědět Charlesovi. Byl v kanceláři velmi zaměstnaný. Ke své práci se stavěl s velkou zodpovědností a Rosemary věděla, že ho hodně zaneprázdňuje soudní spis o vraždě, který pomáhá připravovat starému Nodovi, přednímu členovi Queen's Counselor, rady nejvyššího soudu. Opravdu, minulý týden se Charles několikrát vrátil z práce o hodinu, o dvě později než obvykle. Povzdechla si. Ne, řekla prudce. Ovce, která se opodál pásla, jako by zaslechla to slovo a upřela na ní oči. Je to směšné. Ten dopis mu neukážu, řekla Rosemary. Jednoduše to všechno pustím z hlavy. Ale v duchu se modlila, aby Charles netelefonoval, že se dnes večer vrátí domů později. Netelefonoval. Přišel v dobré náladě a choval se naprosto přirozeně. Dokonce si ani domů nepřinesl žádnou práci. Soudní spis o vraždě už byl prakticky hotový a Charles měl druhý den navštívit Old Noda. Rosemary mu o dopise neřekla. Druhý den ráno, když se Charles holil a Rosemary připravovala snídani, zaslechla ostře klapnout záklopku schránky na dopisy. Ranní pošta. Většinou nechávala na Charlesovi, aby došel pro poštu, ale teď se jí zmocnil tak prudký neklid, že nedokázala čekat. Ve schránce bylo několik dopisů. Vážený pan Charles Jackson. Vážený pan, vážený pan. Paní Rosemary Jacksonová. Byla to téměř stejná obálka, mohla to být klidně ta včerejší, kdyby nebyla zmačkala. Tupy na ní hleděla a pak se s bolestně sevřenými rty obrátila ke dveřím. Pomalu šla nahoru po schodech. Slyšela prskat slaninu na pánvi, ale najednou jí bylo všechno jedno. Uprostřed schodiště si strčila dopis pod blůzu a přitom jí vyklouzla z dlaně jiná obálka, které si předtím nevšimla. Zdvihla ji a četla. Vážený pan Charles Jackson. Ale ten dopis se od ostatních odlišoval. Obálka byla bledě modrá, rukopis zaoblený a ženský. Papír slabě voněl parfémem. Ještě nikdy nepřišel do domu takový dopis. Když došla na nejvyšší schod, zaslechla, jak Charles volá. 2 minuty, miláčku. Dobře. Rychle dokončovala snídani. Charles dnes ráno pospíchal a všechny jeho myšlenky patřily už nastávajícímu rozhovoru se starým Nodem. Bylo to jeho první osobní setkání s tím slavným mužem. Proto spěchal na snídani. Zřejmě ho překvapilo, že jídlo ještě není hotové a Rosemary cítila, že toto ráno by se lehko rozlobil. Za normálních okolností by s ním žertovala a napomínala by ho, ale teď na to neměla náladu. Růžek obálky za blůzkou jí narážel do prsou. Za chvilku to bude, řekla. Prohlédni si zatím poštu. Ale ne, namítal. Myslím už jen na to, jak mne starý Not požene z kanceláře. Tajemstvím úspěchu je, jak říká pan Meridiu senior. Soustředění, chlapče, soustředění. Když máš řešit nějakou mimořádně důležitou věc, věnují veškerou svou pozornost. Nerozptyluj myšlenky ani energii. Soustřeď se. Charles byl dobrý herec a Rosemary se musela zasmát, i když viděla, že strčil do kapsy všechny dopisy i s tím navoněným, který mohl velmi snadno být dopisem milostným. Nastávající schůzka neměla žádný vliv na Charlesovu chuť k jídlu. Jako vždy políbil Rosemary na rozloučenou. Chvíli trnula strachem, že spozoruje její dopis, ale zřejmě si ničeho nevšiml. Seběhl po schodech a ještě jednou na ní zamával od domovních dveří. Pak spěšně vyběhl na ulici, štíhlý, střední postavy, v černém kabátě, kalhotech s proužkem a tvrdým kloboukem na hlavě. V ruce držel černou aktovku. Rosemary vytáhla dopis.
Když tomu nevěříte, prohlédněte kapsy jeho světle, šedého obleku. Nejdříve si řekla, že nic takového neudělá. Počká, až se Charles vrátí domů a potom ukáže oba dopisy. Ale už za 5 minut její odhodlání ochablo. Šla do ložnice. Tam se akorát vešly dvojitá postel, toaletní stolek a pár kusů lehkého nábytku. Velký šatník byl vestavěný do stěny. Odtáhla zasunovací dveře. Přesně věděla, kde visí Charlesův světle šedý oblek. Visel tam. Dotkla se věšáku, ale oblek z ramínka nestáhla. Přepadala si, jako podlý slídil, a dlouho váhala. Nakonec odhodlaně řekla. Nebudu mít klid, dokud se nepodívám. Sundala oblek z věšáku a odnesla ho do velkého pokoje k oknu. Oblek byl pečlivě vyžehlený. Sama ho před pár dny do skříně věšela a přesvědčila se, že ještě vypadá dobře. Charles o své šaty velmi dbal, skoro se šviháckou úzkostlivostí. Rosemary zvedla kabát a začala prohlížet kapsy. S pevně stisknutými rty a se zúženýma očima pozorovala svoje prsty, jako by je odsuzovala za nějaký zrádný zločin. První, co zjistila, očekávala nejméně. Lehkou vůni, ve které poznala stejný parfém, jako na Charlesově obálce. Vycházela z počívky jedné kapsy a cítila ho i na konečkách svých prstů. Spozorovala na nich také stopy po pudru. Pudru, jaký nepoužívala. Světle šedý hedvábný kapesník byl pečlivě složený v náprsní kapsičce. Vytáhla ho. Jasně na něm byly vidět skvrny od trtěnky. Další jasně červené šmouhy prozrazovaly, že si Charles kapesníkem stíral rtěnku z rtů, tváře nebo z čela. Rosemary stála před těžkým rozhodnutím. Mám ukázat kapesník a přímo žádat vysvětlení. A nebo má počkat? Vrchní inspektor Roger West tedy neměl ani tušení o těchto skutečnostech. A navíc přišel s celou věcí jen nepřímo do styku, když vedl vyšetřování vraždy jedné staré paní, jejíž synovec teď seděl na lavici obžalovaných. Hlavní líčení se mělo konat za týden v Old Bailey a obhajbu vedl starý Not. Scotland Yard v tom procesu neměl žádné trumfy v rukou. V tom se shodovali jak vrchní komisař a prokurátor, taky Roger West. Nikdo z nich nepochyboval o tom, že synovec je vinen, ale v důkazním materiálu byly vážné mezery. Kdyby se ty slabiny vhodně využily, mohl se mladík z té kaše vyhrabat. Starý Not uměl geniálně objevovat slabiny i tam, kde nebyly. A když se Roger dozvěděl, kdo povede obhajbu, jen si povzdechl. West znal firmu Meridew, Baker, Kyle and Meridew. A nejednou byl u soudu, když Charles Jackson zastupoval nějakého obžalovaného, většinou v obyčejném, nedůležitém sporu. Jackson byl jedním z mála právních poradců, co se na líčení dokonale připravovali. A už bylo jasné, že mnohem raději pracoval na obhajobě, než jako žalobce. Budou s nimi potíže, prorokoval Roger to ráno u vrchního komisaře. Až ten případ skončíme, rád bych se s tím Jacksonem blíž seznámil. Chtěl bych zjistit, jaký motor ho žene. Chceš říct, jestli je to jen chytrý chudák, nebo jestli je to člověk s posláním, poznamenal vrchní komisař Suše. Nevím, jaký typ mám míň rád. Na tom, co ho žene, nezáleží. Ty se jen snaž ucpat ty díry v našem procesu. Nechci, aby toho synovce osvobodili. Tento třetí zločin se tedy začal tiše a zákeřně a Rosemary si zpočátku vůbec neuvědomovala, že jde opravdu o zločin. Tím méně tušila, že je to jen část pečlivě připraveného plánu. Věděla jen, že až do příchodu prvního dopisu byla nesmírně šťastná.
Teď jí dělalo těžkosti chovat se normálně, když se Charles vrátil večer domů. Nevěděla, jak se mu má dívat do očí a mluvit s ním, když mu o dopisech neřekne. Ale kdyby se zjistilo, že obvinění je neopodstatněné a že důkazy, které našla, jsou falešné, rozvrátila a zničila by mu duševní klid v době, kdy se musí soustředit na svou práci. Čtvrtý zločin se od všech ostatních hodně lišil, kromě jediné okolnosti. Byl neobyčejně surový. I tentokrát postihl ženu. Energickou, vdanou ženu ve středních letech. Velkou dobrodinku v severním předměstí Londýna, kde bydlela. Měla ostrý jazyk a odvážně vyslovovala svoje mínění u soudu. Byla totiž předsedkyní smírčího soudu v Legát a i jinak vlivnou osobností. Ten večer, kdy došlo ke zločinu, byla sama ve svém domě na legátském vřesovišti a vůbec netušila, co ji čeká. Kapitola 3. Další zločin. Muž se blížil k domu soudkyně cestičkou, která vedla ke garáži a na zadní dvůr. Vchod byl tmavý, protože nejbližší pouliční lampa svítila až 100 jardů dál. Na této straně nestály žádné domy a zadní část budovy zahalovala tma. Lampa svítila jen na průčelí. Muž se neslyšně blížil k zadním dveřím a k oknu. Měl na sobě tmavé šaty. Březen se chýlil ke konci a měsíc byl v poslední čtvrti. Vál prudký vítr, který hnal po obloze mračna. Tu a tam zasvitla hvězda, ale hned ji zase zastřela temnota. Muž opatrně stiskl kliku na zadních dveřích, byly ale, jak očekával, zamčené. Potom rozsvítil kapesní baterku a opatrně prohlížel okna. Všechna byla zavřená a muž se žádné nepokoušel otevřít násilím. Místo toho ustoupil o několik kroků a podíval se do prvního poschodí. Zjistil, že jedno okno zůstalo trochu pootevřené. Nebylo slyšet nic, jen hukot větru. Nad vchodem byla malá stříška. Muž se jí lehce zachytil a vytáhl se nahoru. Nohy se mu kymácely ve vzduchu a opíraly se o cihlovou zeď. Když se dostal na stříšku, chvíle lapal po vzduchu. Ale pak si tam bezpečně klekl a počkal, až se mu dech utiší. Vstal a zjistil, že bez obtíží dosáhne na pootevřené okno. Při trošce opatrnosti se vůbec nemusel obávat pádu. Posunul se trochu doprava a zatlačil na sklo. Okno se pohybovalo docela lehce. Světlo tam nebylo. Jen šedivé přítmí a podivné stíny, vítr a sténající stromy. Po cestě se přehnalo auto a jeho reflektory před sebe vrhaly velký bílý kužel světla. Muž na střeše jakoby skameněl. Světla sebou házela nahoru a dolů, motor hučel, potom auto dojelo k rohu domu. Řidič přibrzdil a odbočil na vřesoviště. Ujížděl mnohem rychleji, než se v noci jezdí, i když byly silnice prázdné.
Ještě předtím, než světla reflektorů zmizela, stál už neznámý muž v domě, na široké chodbě. Na jedné straně byla stěna s jediným oknem, na druhé byly troje dveře. Muž přešel kolem nich a ocitl se na široké plošině schodiště. Obrovský lustr osvětloval schodiště, chodbu a prostornou halu s obloženými stěnami, vybledlými portréty a honosnými rodinnými památkami. Kdysi tady bylo bohatství, teď zůstala jen odvaha, tradice a odhodlání nedopustit, aby minulost zapadla prachem a spráchnivěla. Zkrátka, v tomto domě žila členka obecní rady a smírčí soudkyně paní Jonathana Edwarda Kittová a v této chvíli byla v nejmenší ze čtyř místností v přízemí. Seděla právě za starodávným psacím stolem, zády ke dveřím. Studovala nějaké spisy a občas si něco poznamenala. Světlo z otevřeného krbu, které na ní dopadalo z pravé strany, barvilo její pergamenovou tvář načervenalým odstínem. Oči ohnivě zářily. Velká stolní lampa jí z druhé strany jasně osvětlovala šedivé vlasy, tlustý krk a silné ruce. Měla na sobě kostým, ale protože bylo v místnosti teplo, kabátek si přehodila přes opěradlo křesla. Na ženu její postavy měla blůzu až příliš zdobenou mašličkami. Ale paní Kittová měla ráda mašličky a volánky. Prý tím chtěla vyvážit svou škaredost a mužskou sílu. Ode dveří skutečně vypadala spíš jako muž, než jako žena. Sýpavě vydechla. Nic nerozptylovalo její pozornost. Neslyšela zvenku žádný zvuk a ani nezaslechla, jak se klika dveří sklopila. Jen papíry v jejich rukou šustily. Kolem domu projelo nějaké auto a o 10 minut další, ale ona je sotva vnímala. Dveře se pomalu, velmi pomalu otevřely. V tu chvíli pronikavě, drsně a děsivě zazvonil telefon. Vetřelec se polekal, ale měl tolik ducha přítomnosti, že dveře nepřibouchl. Paní Kittová sebou trhla, ale to bylo vše. Ani neodložila tušku a nepřestala číst spisy. Jen sáhla levou rukou po sluchátku a ohlásila se chraplavým hlasem. Kittová, prosím. Kdo? Ach, pan soudní rada Willerby. Čekala jsem, že zavoláte. Znělo to skoro jako vyhlášení rozsudku. Konečně odložila tušku a papíry a plně se soustředila na telefonní rozhovor. Prosím? Ano, jistě. Prostudovala jsem to. Studuju to teď ještě důkladněji, ale opravdu nesouhlasím, aby se tak zbůhdarma mrhalo z penězi poplatníků. Vím moc dobře, že to na jednoho obyvatele nebude velká částka, ale dejte mi, prosím, ještě trochu času na rozmyšlenou. Zůstává prostý fakt, že jsou to mimořádné výdaje a já si nejsem naprosto jistá, že můžu ten plán podpořit. Ne, definitivní stanovisko jsem ještě nezaujal. Uznávám, že se v otázce toho parkoviště musí něco rozhodného podniknout. Vždyť je to hrozné, jak tahle země pronásleduje motoristu, ale to už je jiná záležitost. Je toto správné řešení? Poslouchala a sýpavě přitom oddechovala. Muž otevřel dveře tak, aby mohl vklouznout do místnosti. Když dveře zavíral, nespustil ze ženy oči. Pak vytáhl z kapsy řetěz. Asi 30-centimetrový řetěz z kola. Jeden jeho konec si otočil kolem ruky, na které měl rukavici, druhý nechal volně viset. Mužův obraz se objevil v zrcadle nad krbem, ale on si toho nevšiml. Pozoroval zátylek paní Kittové a její šedivé vlasy, stočené nad ušima do drdolu. Pomalu se přiblížil k ženě na dosah ruky. Pane Rado Willerby, zavrčela paní Kittová svým nejútočnějším úředním hlasem. Jsem si plně vědoma, jaké mám povinnosti vůči spoluobčanům, ale zároveň si uvědomuji, jak už jsem nejednou prohlásila na půdě soudu, že podle mého názoru je motorista obětí téměř každého finančního vydírání, jaké civilizovaný svět zná. Zdaňují mu auto,
benzín, pneumatiky, olej. Prostě všechno. Platí nekřesťanskou cenu za každou službu, když nemá náhodou velké štěstí. Ustavičně ho sekíruje, dokonce přímo pronásleduje policie a nikdy nenajde vhodné místo, kde by mohl zaparkovat. Ale to ještě neznamená, že můžu podporovat opatření, které zvýhodňuje motoristy na úkor ostatních občanů a už vůbec ne na úkor obyvatelů Ligáta. Vzrušeně sípala, než domluvila. Potom příkře dodala. Dobře, když se s vámi o tom nedá mluvit rozumně, nemá význam dál diskutovat. Já... V uchu jí ostře zapraskalo, když soudní rada Velerby náhle rozhovor ukončil. Nic neřekla, jen pomalu položila sluchátko a pak si přitiskla ruku na čelo. Muž za jejími zády ji neviděl do tváře, proto nevěděl, že zavřela oči, jako by najednou pocítila velkou únavu. Pomalu sklonila hlavu a zaujala tak nejlepší polohu pro vražedný úder. Co se to se mnou děje? Zeptala se sama pro sebe a pokoje, o kterém se domnívala, že je prázdný. Vždyť je to slušný, rozumný člověk. Proč se musím? Zarazila se. Zaslechla za sebou nějaký zvuk a chtěla se v křesle rychle obrátit, ale bylo už pozdě. Slyšela další zvuk, cinkot kovu. Koutkem oka zahlédla muže, ale neviděla mu do tváře. Viděla jen tmavošedý serž a lesklé černé knoflíky. Pak ji muž tvrdě udeřil. Bolestí a hrůzou vykřikla. Udeřili ještě jednou a pak znovu a znovu. Asi za 20 minut vyšel z pokoje. Nechal ženu ležet na koberci v kaluži krve u křesla, ze kterého spadla. Ruce měla zakrvácené, jak se jimi snažila chránit hlavu. Bylo těžké říci, jestli ještě dýchala. Útočník vyšel předními dveřmi a potom přeběhl po dlouhém trávníku, po stranímu vchodu. Vykročil na ulici a sunul se těsně kolem vysoké zdi a dál podél živého plotu. I kdyby někdo byl venku, sotva by ho v té tmě viděl. Došel na roh. Mezi ním a jeho malým zaparkovaným autem projížděl nějaký cyklista. Když dojel blíž, poznal muž, že je to policista. Muž v tmavošedém obleku se ho zdánlivě nepřijímal a přistoupil ke svému malému autu, na kterém byla podle předpisů rozsvícena parkovací světla. Ohlédl se teprve, když nasedl, ale to už policista zmizel za rohem a široká silnice byla zase prázdná. Muž nastartoval a hned na to auto odjelo. Kapitola 4. Roger West. Když vrchní inspektor Roger West z New Scotland Yardu přišel ráno po útoku na soudkyni Kitovou do své kanceláře, překvapilo ho, že 4 vrchní inspektoři, jeho kolegové, stojí v hloučku u okna. Všechny je znal velmi dobře. Byl tam Eddie Day se svým obrovským břichem a vyčnívajícími zuby, kterému nedovolovali úplně zavřít ústa. Vedle něj stál mohutný a vysoký Bill Sloan, který nedávno přišel z jednoho policejního obvodu. Blondák se svěží tváří, vypadající spíš jako fotbalista, než jako detektiv. Dál tam byl Calder, zavalitý, věčně si stěžující, ale chytrý. A ještě tam stál Jim Reardon, nejmenší a nejstarší z celé skupinky. Ahoj, Roger, už jsi to slyšel? Zeptal se ho hned Reardon. Což pak je dnes svátek? A nebo mají zločinci volnou ruku? Odpověděl mu otázkou Roger West.
Takové shromáždění chlapů nebylo obvyklé a znamenalo něco, co se týkalo života v Yardu. Například pověsti o zvýšení platu, nový rozvrh nočních služeb nebo něčí postup. Ale hned jak promluvil, uvědomil si, že špatně odhadl náladu a dodal vážněji. Ne, nic nevím, zrovna jsem přišel. Roger měl pocit, že si ostatní nejsou jistí, jak přijme zprávu, kterou se mu chystají oznámit. Dokonce i Bill Sloan, jeho nejstarší přítel v Yardu, který pod ním dlouhá léta pracoval, jakoby váhal. A Reiden přímo otálel s novinou, i když jeho tmavé oči byly velmi výřečné. Jde o Newmanovo odvolání? Zeptal se Roger. Nepovolili. Jde o vrchního komisaře, řekl konečně Reiden. Včera v noci dostal srdeční záchvat. Jeho stav je hodně vážný. Roger znepokojeně vykřikl. Až teď pochopil atmosféru kolem. Pomalu strčil pravou ruku do kapsy a vytáhl cigarety. Zapálil si a zkoumavě se zahleděl na ostatní. Dobře věděl, proč jim bylo zatěžko říci mu takovou zprávu. Hluboko vtáhl dým a zeptal se. Kde je? Řekl to jen proto, aby překonal první otřes. Nakonec to bylo úplně jedno, kde sir Guy Chedworth, vrchní komisař kriminálního oddělení, ležel. V Westminsterské nemocnici, odpověděl mu Reiden. Kdy jste se to dozvěděli? Zrovna teď. Cortland se to dozvěděl od komisařovy sekretářky, vysvětloval Reiden. Roger vzdychl a zase si potáhl z cigarety. Patřil do skupiny, byl jedním z nich a přece stál v jistém smyslu trochu stranou. Když se podíval oknem dolů na velký dvůr nebo na řadu oken ve druhém křídle kriminálního oddělení, snadno si tam dokázal představit Chedwortha. Velkého, silného muže se zdravou, větrem ošlehanou tváří a s jasnýma modrýma očima, s věnečkem šedivých vlasů, připomínající skoro gloriolu a s velkou pleší, blízkající se jako vyleštěné týkové dřevo. Takový byl Chedworth, vypadající jako farmář, prudký, občas až hrubý, ale jednoznačně nejoblíbenější vrchní komisař, s jakým se Roger kdy setkal. Přítel každého policajta, prohlásil jednou někdo posměšně. A sedělo to. Sir Guy byl také přítelem Rogera Westa. Na oddělení neexistoval člověk, který by nepředpokládal, že se ta zpráva nedotkne Rogera víc než kohokoliv jiného. Chedworth a West měli většinou na problémy stejný názor. Ještě včera spolu v této místnosti mluvili. Chedworth přišel Rogerovi říct, že ještě nedostal od soudu zprávu o tom, že by se vrah odvolal. Šlo o Neumana, mladého muže, kterého usvědčili, že zavraždil svou tetu. Oba na tom případě strávili dlouhé týdny. Sekretářka bude rozesílat zprávy o Chedworthově zdravotním stavu tak, jak budou docházet, pokračoval Reiden. Jinými slovy, Roger tady nemohl vůbec nic udělat. To bylo jasné. Vzal napůl vykouřenou cigaretu a hodil ji do matného ohně ve velkém krbu. Pár uhlíků rudě zazářilo. Dvůr venku zaplavovalo světlo, protože bylo sluneční ráno koncem března. Až si prohlédneš poštu, tak by s tebou chtěl mluvit Cortland, podotkl Reiden. Díky. A jinak, jaká byla noc? Roger zamířil ke svému psacímu stolu v rohu nejdál ode dveří. Stůl měl jasně žlutou barvu a přihrádky s označením. Došlo, odeslané, nevyřízené, vyřízené. Za stolem stála otáčivá židle a na stěně za ní, v místě, kam co chvíli udeřilo opěradlo, když Roger vstával nebo si sedal, tmavěla zřetelná skvrna. Něco nepěkného v Ligate, odpověděl mu Bill Sloan, který měl stůl hned vedle. Ostatní se už rozešli. V této místnosti se příliš časem nemrhalo. Myslím, že Cortland s tebou chce mluvit právě o tom. Nepěkné?
poznamenal Roger a sedl si. I když se ho zpráva o Chedworthovi hluboce dotkla, musel se pustit do každodenní práce. Dál dělat na starých případech, některé ukončit a pustit se do nových. Dnes měl na stole méně spisů než obvykle. V posledních dnech se mu jich pár podařilo založit do přehrádky vyřízené a od této chvíle budou figurovat jen v jeho vzpomínkách a v úředních záznamech. Zběžně prolétl nevyřešené případy, tu a tam si něco poznamenal. Dva spisy odložil stranou, protože ty případy chtěl probrat s jedním z vrchních komisařů a potom prostudoval zprávu z policejního komisařství v Ligátě. Zpráva byla dobře stylizovaná, stručná, bez zbytečných slov. Předchozí večer kdosi surově napadl starší, váženou obyvatelku Ligate v jejím domě nedaleko ligátského vřesoviště. Žena byla ještě stále v bezvědomí. Zdá se, že motivem činu byla loupež, protože místnost, kde se vše stalo, pachatel důkladně prohledal. Na přepadení ale bylo něco divného, protože Cortland připsal ke zprávě krátkou poznámku. Rád bych s tebou věc probral. Za normálních okolností by Cortland zašel za vrchním komisařem a Chedworth by poslal pro Rogera. Teď však Cortland zaujal místo starého pána, i když jen dočasně. Roger zdvihl telefonní sluchátko. Komisaře Cortlanda, prosím. Ano. Nemusel dlouho čekat a ozvalo se. Máte spojení. Děkuji. Dobré ráno, Franku. Tady je West. Pozdravil Roger. Jistě, můžu hned přijít. Položil sluchátko, uhasil cigaretu a uvědomil si, že od chvíle, kdy si sedl za stůl, vykouřil už třetí. 3 cigarety za necelou půl hodinu. Vstal a vzal si sebou ligácký spis. V kanceláři zůstal pouze Eddie Day. Měl na stole nějaké papíry a pozorně je zkoumal lupou. Eddie byl nejlepší expert ve Scotland Yardu a nejspíš i na světě v oboru falšování a měl velkou, skoro naprostou důvěru v účinnost metody zkoumání falzifikátů pomocí lupy. V 9 případech z 10 skutečně zjistil, co chtěl. Roger vyšel z kanceláře. Zpráva o Chedworthovi mu nešla z hlavy a to byl rušivý element v práci. Přemáhal se, aby myslel jen na ligácký případ. Jediné, co opravdu upoutalo jeho pozornost, bylo jméno. Členka obecní rady Kitová. To jméno mu bylo povědomé a měl pocit, že jindy by hned uhodl proč. Teď mu paměť jakoby selhávala. Členka obecní rady Kitová. Paní Kitová, smírčí soudkyně. No jistě. Zmýlil ho ten titul členka obecní rady. Jako předsedkyně smírčího soudu byla paní Kitová všeobecně známá. Na soudech většinou zastávala opačné stanovisko než její kolegové a energicky se stavila na stranu motoristů, kdykoliv se jí k tomu naskytla i ta nejmenší příležitost. Někdy je obhajovala téměř s šílenou vášní. Roger si vzpomněl na několik jejich oblíbených výroků, které se často objevovaly v londýnských novinách s překrouceným smyslem. Občas se mi zdá, že průměrný policista nemá nic jiného na práci, než číhat v tmavých koutech na nic netušícího motoristu, který zaparkoval na špatném místě. Řekla a titulek v novinách zněl. Soudkyně Kitová říká, že policie číhá v koutech. Nebo prohlásila. Proč z nehody vždy obvinují motoristu? Polovinu dopravních nehod zapříčiní neopatrnost chodců nebo šílená střeštěnost cyklistů. A volný překlad byl. Cyklisté jsou šílenci, tvrdí soudkyně Kitová. Nebyla jediná soudkyně s vlastními, svéráznými názory a břitkým jazykem. A Roger si nedokázal vzpomenout, že by svým jednáním někdy vyvolala velký skandál. To znamenalo, že nikdy nezašla příliš daleko. Ne tak daleko, aby to například opravňovalo místní policii vznést opodstatněné námitky. Policejním inspektorem v Ligate byl starý Jim Connolly, kterému chyběly pouhé 3 roky do penze.
Podle Rogera byl jedním z nejlepších. Konolemu se zřejmě ta žena docela líbila. Roger zaklepal na dveře Cortlandovy kanceláře. Dál. Vítej, Hezoune. Cortland byl kdysi jedním z nejneoblíbenějších mužů v Yardu. Až v posledních letech se dokázal zbavit své uzavřenosti a lidé si ho většinou vážili, ale ve skutečnosti se velké sympatii netěšil. Byl mohutný, měl bledou pleť a strohé vystupování. O kancelář se dělil s jedním vrchním inspektorem, který byl právě služebně mimo Londýn. Sedni si. Je to smutné, to s tím Sirem Gájem. Nic v životě mne tak nepřekvapilo. I mne to ohromilo, přikývil Roger. To věřím. U něho bych nejméně předpokládal, že ho něco takového postihne. Jeho slova ale neodpovídala skutečnosti. Chetworthova nezdravá barva obličeje mohla varovat každého. Dalším náznakem mohlo být i to, že Chetworth dokázal pracovat 24 hodin v jednom tahu. Energický šedesátník, který tak přepíná své síly, musí počítat s podobnými nepříjemnostmi. Ne, vlastně to ani žádné překvapení nebylo. Víte o něm něco nového? Zeptal se Roger. Nového ani ne. Dostává kyslík a má tu nejlepší péči. V tomhle ohledu se nemusíme znepokojovat. Ale když někoho v jeho věku postihne taková věc, nevyvázne z toho jen tak lehce. Je to hrozné. To je pravda, přisvědčil Roger s nehybnou tváří. No, tak k tomu ligáckému případu. Začal Cortland. Nemáš teď na práci nic zvláštního, že ne? Ne. Co kdyby zašel za Jimem Connellym a pohovořil si s ním? Navrhl Cortland. Volal asi před půl hodinou a říkal, že mu na tom přepadení není něco jasné. A prý by byl rád, kdybychom tam někoho poslali. Nemusíš si sebou nikoho brát. Jem ti dá k dispozici seržanta i další lidi, jestli nebudeš chtít raději někoho od nás. Myslím, že to nebude zapotřebí, řekl Roger. Tamnější policejní obvod má dost schopných mužů. To si myslím i já. Tak se připrav a já oznámím Jemovi Connellymu, že už si na cestě. Dobře, souhlasil Roger. Měl určité podezření, že Cortland mu ligácký případ přidělil proto, aby ho naplno zaměstnal něčím novým. Tak Rogerovi nezbyde čas myslet na všechny nerozřešené případy, na které bylo třeba upnout pozornost. Bude jen dobře, když se zakousne do nějakého těžkého problému. Cestou zpátky do své kanceláře přemýšlel Roger o tom, co je potřeba ještě udělat, než odjede do ligáta. Určitě se tam zdrží až do večera. Ženu doma neměl. Dva nebo tři telefonáty mohl přenechat jiným, ale s Charlesem Jacksonem chtěl mluvit osobně. Nezávazně se s ním domluvil na obědě. Jackson už vypracoval obhajobu mladého Newmana a podle všeho zřejmě velmi úspěšně. Eddie Day, který pořád seděl v kanceláři, zdvihl na okamžik krátkozraké oči a pak se opět zahleděl na šek, připevněný špendlíkem na kousku bílého papíru. Telefonistka si poznačila Rogerovi příkazy a pak řekla. Teď vás spojím s panem Jacksonem, pane vrchní inspektore. Děkuji. Roger West už častokrát přišel s Jacksonem do styku a líbilo se mu, co o mladém advokátovi věděl. Chetworth jednou prohlásil, že Jackson by mohl být mužem s nějakým posláním. V posledních týdnech ale Roger pozoroval v Jacksonově chování nějakou změnu. Jakoby ztrácel sebedůvěru. Možná ho vyčerpávající práce na Newmanově případu připravila o trochu vitality. Už máte na telefonu pana Jacksona, ohlásila spojovatelka. Halo, pan Jackson? Ozval se Roger. Tady je West ze Scotland Yardu. Dobré ráno. Dobré ráno, odpověděl Jackson. V jeho hlase nebyl ani elán, ani zájem. Zněl spíš lhostejně. Je mi líto, ale pověřil mne vyšetřováním jedné věci v Ligate. A mám dojem, že se nestihnu vrátit na oběd do města, řekl Roger.
Mohu vás zavolat, jen co zjistím, kdy budu volný? Ale k čertu, vyklouzlo Jacksonovi. Omlouvám se, jestli jsem... Ne, neberte to osobně, přerušil ho Jackson rázně. Ale moc rád bych si s vámi pohovořil o jisté... No, soukromé záležitosti. Doufal jsem, že to stihneme při obědě. Poslouchejte, neměl byste pro mě chvíli čas dnes večer? A nebo jindy, ale co nejdříve? Tón jeho hlasu prozrazoval, že mu na tom rozhovoru opravdu velmi záleží. Dnes večer se mi to docela hodí, odpověděl Roger. Nechtěl byste zajít po večeři na hodinku ke mně? Řekněme o 8:30? Jste velmi laskavý, pane Weste. Přijdu rád. Nebudete se zlobit, když... Jackson se zarazil, jako by litoval, že tu větu načal, a potom rychle pokračoval. Tak dobře, o 8:30 na Bell Street. Budu na vás čekat, řekl Roger vlídně. Když položil sluchátko, napadlo ho, že Jackson se zapomněl zeptat, kde inspektor bydlí. No, však on si to zjistí. Nebylo to poprvé, co s ním chtěl nějaký advokát mluvit soukromně. Bylo zbytečné přemýšlet o důvodech, ale nemohl nechat bez povšimnutí okolnost, že Jacksona zřejmě odřeknutí oběda opravdu zklamalo a že se jeho chování poslední dobou hodně změnilo. Roger šel k výtahu a sjel na dvůr, kde stál jeho zelený Wolseley. Nikdo na něj nepromluvil, ale cítil, že i uniformovaní policisté se v duchu ptají, jak na něj zapůsobila zpráva o Chedworthově nemoci. Cítil se mizerně. Stejně se určitě cítilo i mnoho dalších lidí, především všichni příbuzní, paní Kitové. Ptal se v duchu, jestli se soudkyně probrala z bezvědomí, nebo jestli zemře a bude z toho další vražda. Však se to brzy dozví.